vznikne krátké neštěstí jde v zápětí. Když má elektriká stěl 120 napětí. Dobrá rada, ryzí zlato, slyšeli jsme častokrát, že izolace brát se musí po každé na holý drát. Spojení, když vznikne krátké, neštěstí jde v zápětí. Když má elektriká stěl 120 napětí. Dobrá rada, ryzí zlato. Slyšeli jsme častokrát, že izolace brát se musí po každé na holý drát. Ne, teďka ještě nepálí ještě, jo? A můžeme si...